Zmiňuje se o nich Bible, staroindická Mahabharata, posvátné ceylonské texty Thaj, řecká mytologie, Aztékové i Egypťané. O tom, že v dávných dobách na zemi žili skuteční obři, kteří třeba pomáhali stavět obrovské monumenty z kamenů vážících až 100 tun, jsou navíc přesvědčeni i někteří současní badatelé. Existují ale o nich i reálné důkazy? V některých mytologiích, například severské či řecké, obři představují bytosti, které stály u zrodu světa a později se v bitvách potýkaly s bohy. V novověkých pohádkách jsou zase líčeni jako zlí a přihlouplí tvorové, kteří bývají za pomocí lsti poraženi hrdinou, jenž je mnohem menší než oni. Kdyby ale obři ve skutečnosti neexistovali, kdo by pak vybudoval obrovské stavby jako Baalbek v Libanonu? Nebo Tiwanaku v Bolívii. Článek, uveřejněný 4. května roku 1912 v New York Times, hovoří zcela vážně o nálezu kosterních pozůstatků obřích bytostí. Jejich výška byla mezi 7,6 až 10 stopami, což znamená 2 až 3 metry. A jejich lebky, připomínající lebky lidí, jsou mnohem větší než lebky jakékoliv rasy, která byla na dnešních dnů v Americe nalezena. Píše se v článku. Text dále pokračuje. Mají dvě řady zubů, 6 prstů na rukou, 6 prstů na nohou. A stejně jako lidé se dělí na několik ras. Jejich lebky jsou protáhlé, tedy uspůsobené k delšímu životu, než je délka života lidského. Poblíž čínské vesnice Piningian zase skupina dobrodruhů narazila na cosi, co připomíná skamenělou stopu. Její délka je asi 57 cm a šířka 20 cm. Objevitelem další obrovské stopy, tentokrát ale v jižní v Africe, se stal vědec Michael Tellinger. Kámen, ve kterém se metrová hluboká stopa nachází, je přitom starý neuvěřitelných 200 milionů let. Místní domorodci toto místo znají pod názvem Stopa Boha. Pak tu ještě máme 3,5 metru vysokého dvouhlavého obra jménem Kap 2, kterého v 16. století údajně zajali španělští námořníci. V jejich zajetí pak zůstal až do chvíle, než se pokusil o útěk. Při něm mu stráže probodli hruď kopím a smrtelně ho tím zranili. Tyto události byly v podstatě zapomenuty, jenže v 19. století se obrovy mumifikované ostatky záhadným způsobem dostaly do Velké Británie.